Teď. Výborně. Ne! Ah, bože! Ty jsi hovado. OK. Sakra, nemůžu craftit. Ani crafting table. No a kde jsi zmizel, tyjo? Au, já jsem šel na to, na směrem na ten bílej biom. Tak my jedeme bomby prostě. My jedem. Já vidím asi tu věž, ne věž, hrad, ne hrad. Pyramidu. Pyramidu, přesně. To si robíš. Tak to je husté. Zlato. Hej, máme 18 zlata máme. O, 25 nice. Zlata. Diamant. 20, 28 zlata. 31 zlata, vole. Dobře mi. Ty počkej, ty pozor, co prodávají. Ty vole, mi to úplně jedeme úplně bomby. Brutálně. Au, ne, au. ne, pavouk, au. Čo, ah. Ne, sami hrali, ty feťák. Dobrý. Ty sa netop, to si robíš srandu, ty sa netop. Dobre, ešte, že som ťa stihol, ty mám las. O mne strieľa skeleton, Ježiš, ja mám úplne plný inventár, tak ten jungle sapling hodím do prdele. V kyblíku, no? Vidíš citróna, drž. Opečený citrón. Dobrý. Ne, děláš si kozy. Pecka. Super. Král crafteru to obsral. Ne, fuck, na mě padl Grave. Ty vole, skeleton. Počka, já si tě nám tíš. Au, to si jaš kozy. Máš ještě rozvem? Mám dvě APčka. Ty vole, já jsem takový to retard. To robíš srandu, pojď dole, pojď, no, počkej. No, to se zabijem. Skoč, tuto dole. Dohoř, prosím, ou. Yeah, já jsem takový vůl. Aby to kompenzovalo ty mou demenci, jo. No, upřímně, ano. Podle mě noč to pozoruje, no, víš? Víš, to je Dušan, to se mi lubí, to hodím tam zlato. Like a pštros. Like a pštros. O, já vidím skeleton, no, já vidím creeper, skeletona. Creeper! Ty to je úplně šetí. What? What the fuck, bro, to jak jsi to hej, já vidíš ten zvář prostě, úplně, co to je? What the fuck, bro? Ježíš ovce nad lávou, úplně brutál. To jsou fakt epický čísla, ale... Tak epický mi daj teraz to jabko. Bebe. Koupíme si copyright na tu značku. Plus 400. To pojme dobré dlho, kámo. Prej, ona je noc? Není, vyléz. On to mamba fada, že to my. Přesně. Aspoň nič nehrozí. Tak. Vodu. Druhý, ale jo. Ale počkej, možná vidím nosika. Hey. A nebo je to prase. Počkej, tam je prase. To není. No, taky si to spletl, že? To je matoucí. Taká úplně růžová hlava uprostřed ničeho. To úplně splývá. To je jak CS, ty. Au. Tam za tebou! Já nevím kdo, ještě Dušan! Tak se mějte a uvidíme se někdy jindy, čau vec! Čau.